Zase to je KNCčko, vole, ještě jsem jim dělal. Pojď. Já vás vyfotím, pojďte. Pojď. Super. Máš pohled, dobrý. Pojď, dalej! Makej, Michale, makej, strž se! Utrž se k nima! Super, pojď! Za každou strž se! Pojď! Udržíš to, pojď! Hlídej si ten řetěz ze sjezdu, když ta si nejpřeopelnější! Pojď, dalej, jeď s nima! Pojď, pěku. Pojď čárny, pojď. Hezky Milan, pojď Milan, dobře. Pojď Filo, pojď bojovat, pojď, to je ona, pojď. Pojď Filo, pojď. Pojď, Michale, dalej! Pojď, ještě není vidět. Pojď. Pojď, dávej. Michale, dalej! Pojď! Jo. Pojď Filo, hop. Pojď, dávej! Hop, Filo, pojď, dávej. Vokr, že jo, už jde vokr. Kurva, si měl jak to půl. Dávej, pojď! No jo, vokr, to je. Mačkej se! Pojď! Mačkej, to stejně nevyjede tady, musím zkoušet. Pojď, Kaňo! Pojď, dávej! Hezky, Kaňo! Hezky, Kaňo! Pojď! Hezky, Mikko! Dávej! Vydržíš to! Dávej! Jeď s ním co nejdýl! Dávej! Pojď! Pojď! Hezky a dávej! Pojď! Chlapej! Pojď! Krásná práce, pojď! Krásně jdeš! Dobrý, pojď! Prvně, no? Aha. Pojď! Já!